Strana 45, cvičení 1b. Přečteme si zadání. Vyznačte body A, B, C, sestrojte osu souměrnosti M, podle které budou osově souměrné body A a C a osu souměrnosti N, podle které budou osově souměrné body B a C. Začneme náčrtkem, protože tohle si potřebuju ujasnit. Že máme mít body A, B, C, to mi je jasné. Takže náčrtek bod A, dejme tomu tady bod B a kam dám bod C, třeba dolů. Bod C a teďka osa souměrnosti M a které body jsou podle ní souměrné? A C, takže tyhle ty dva body a někde takhle uprostřed bude ta osa souměrnosti M. A teďka ještě osa souměrnosti N a ta bude tady mezi body B a C. Dobře, v předešlém videu jsme si ukazovali konstrukci osově souměrných bodů nebo osy souměrnosti dvou bodů, tak budeme zrovna pokračovat. Tak, konstrukce, tak jak jsem si tady udělal ty body? Bod A, bod B a bod C. Tak a já mám nyní... Zkusíme AC. Tak, posuneme si trošku dolů, vezmeme si pravítko a jestli mám dělat osu souměrnosti bodů A a C, tak je musím propojit. Tak, teďka je propojíme nějakou přímkou. Tak, jde mi to nějako pomalu, ale ani vy nespěchejte. Tak a když už mám v ruce to pravítko, tak bych si mohl udělat přímku i dalších dvou bodů, u kterých budu hledat jejich osu souměrnosti. Takže si ještě propojím body B a C. Tak, když už to máme v ruce, to pravítko, tak takhle, ale ještě ten bod C nemám chycený. Tak ještě kousíček, už je to lepší, ještě kousíček a ještě jednou. Tak, to by šlo. Tak, výborně. No, malinko. Tak a teďka kružnice. Vezmeme si kružítko, čili z bodu A... Kružnice o poloměru, tak víc než tady, takže tady bude potřeba. Tak, ještě víc takhle. A teďka stejný poloměr z bodu C. A to nám stačí. Tak, a teďka tady mám dva body, takže si zase vemu zpátky kružítko a tady, když propojím ty body, vezmu si zpátky, ne kružítko, ale pravítko, jsem se přeřekl, přemýšlím, tak a teď mám tady tu osu souměrnosti těchto dvou bodů, to je osa souměrnosti M. Tak a vrátíme se ke kružítku, tu druhou, tak zase zapíchnu do bodu B a tady je polovina, no a teďka se mi to tady klidně, krásně, všechno může začít plést. Tak, takhle, no tam bude změť čár. A teďka musím do bodu C... A teďka musím být opravdu pozorný, kde se mě to protne. Tak, tady a ještě tady. No, takže tady a tady jsou dva body, které propojím a získám, no, osu souměrnosti bodů B a C. A to je nazýváno N. No, tak, a tady jsem se trošku netrefil. Dobře, závěr. Závěr napíšeme. Body AC jsou osově souměrné podle osy M, tady musí být mezera, jsou osově souměrné podle osy M a ještě body, které ty dva další B a C jsou osově souměrné podle osy N. No, na první pohled jednoduché cvičení, jednoduchá úloha, ale tady, jak je potom ta změť čar, tak abyste se v tom taky potom vyznali. Tak podíváme se ještě na řešení. No tak, leda, když si ty body umístíte takhle šikovně, že se to nebude plíst dohromady. AC, BC. To je taky hezké řešení. Takže vyberte si, no a přeji vám, abyste si hlavně zvolili dobré umístění bodů, aby se vám hezky rýsovalo.